Celodenní nakupování v City Parku se na peněžence podepíše o trochu více než dosud. V polovině března by se totiž mělo začít platit za parkování. Na druhou stranu se opatření nemá dotknout zákazníků, nýbrž těch, kdo pravidelně využívají obchodní centrum místo parkoviště. Proto bude několik hodin stání zdarma. My jsme se snažili být poměrně velkorysí, to znamená, že tři hodiny budou zdarma a každá další hodina bude 20 korun za každou započatou hodinu. Kdo by namítl, že pro návštěvu kina budou tři hodiny sotva stačit, nemusí zoufat. kina si budou budou moci lístek zvalidovat, to znamená takovou mašinku, která bude v kinech a to se prodlouží o další dvě hodiny zdarma. Stejný validátor bude mít i zoologická zahrada. Pokladny budou na několika místech. Zoologická zahrada také bude mít validátor a může si zase o ty dvě hodinky prodloužit pobyt zdarma v nákupním centru. Do budoucna se ukáže, zda se najde kompromis také pro řidiče, kteří do dojí dojíždějí za prací a nemají kde parkovat. Celé to vlastně děláme kvůli těm exponovaným měsícům, jako je říjen, listopad, prosinec, kdy opravdu ta kapacita je absolutně přeplněná. Celková kapacita City Parku činí 800 parkovacích míst.